oči, přicházím. Jsem duch první republiky. Elegantní, vznešený a pomíjivý. Provedu vás brněnskou vilou šťastně. Od roku 2014 zpřístupněnou veřejnosti. Židovský textilní továrník Alfred Šťastný, jeho žena Ermín a dcera Suzanne zde pobyli pouhých 9 let. Vybudováním svého domova pověřili brněnského architekta Ernsta Wiesnera, který v duchu moderní, puristické architektury dům na konci 20. let vybudoval. V samotném nitru vily si však manželé prosadili tradičnější, téměř zámecký styl. Paralelně se stavbou vily a dalších objektů, jako byl dům vrchního zahradníka, stáj pro koně, byt řidiče, vytápěné skleníky, plavecký bazén a tenisový kurt, byla zakládána také 3,5 hektarová zahrada. Návštěvnický okruh zachycuje, jak vypadal život bohaté rodiny průmyslníka. Téměř vše je zde původní. V únoru roku 1938, kdy se Šťastní vraceli z lyžování, vycítili, že přichází doba temna, zejména pro židovské obyvatele. Proto zbalili nejnutnější a unikli za oceán. Současní zaměstnanci vily jsou v kontaktu s vnučkami Suzanne, jedna z nich točí filmy o snech své babičky. Suzanne Šťastný si totiž v Americe pravidelně zapisovala své sny, měla jich tisíce. Často se odehrávají právě ve vile. Klavír doprovázející zpěvačku najdeme v hlavním salonu vily. Vila hrála významnou roli i za minulého režimu. Zatímco ve 30. letech sloužila coby rodinný dům tříčlenné rodiny, po válce desítky let fungovala jako vila vládní, což svým způsobem bylo její štěstí. Byla opečovávaná, permanentně tu byl v pohotovosti tým lidí, včetně kuchařů a zahradníků. Když za minulého režimu Krajský národní výbor pozval do Brna významnou návštěvu, vilou se rádi pochlubili. V jejich zdech tak hostili téměř všechny československé prezidenty. Na seznamu prominentů nechybí ani kubánský diktátor Fidel Castro. V luxusní koupelně najdeme vybavení, které by v ní čekal málo kdo. Dobové ribstole, tedy žebřiny, určené ke zpevnění i uvolnění svalů. Zdravý duch a zdravé tělo, to je nakonec cílem vší politiky a administrace, prohlásil náš první prezident Tomáš Garrigue Masaryk. A právě sportu podřídili svůj životní styl i domov manželé Šťastný. I dcera Suzanne byla milovnicí sportu. Jezdila na koni, lyžovala, plavala a věnovala se šermu fleretem. Jakoby nás navštívil svérázný sluha Saturnin či hrdinové prvorepublikových filmů. Atraktivní kostýmované prohlídky baví nejen návštěvníky vily, ale i protagonisty, kteří se jejich prostřednictvím snaží vnést do domu opět život. Třeba i s tenisovou raketou či kordem v ruce. Vila se stavěla 2 roky. Do návrhů a realizace vložil svůj a energii architekt Wiesner, který patřil mezi nejžádanější. Bravurně využil svažitého pozemku jižních pisáreckých svahů, do kterých zasadil vilu z prvky středomořské architektury. Dřevěné rolety, markízy či rozlehlou loďi, otevírající se do krásné zahrady. I vy můžete najít a na chvíli zažít kouzlo vily Šťastný.